Aneta Langerová, náš dnešní host. Dobré ráno. Dobré ráno. Nevím, jestli má smysl tě vůbec představit, že komukoli jsem řekl, že přijdeš jako host do ranního vysílání. Každý to viděl napříč generacemi. 18, 28letí, 38letí, dokonce i 58letí tě znají. Neuvěřitelná to věc. Je neuvěřitelná. A pozor, přímo před tvojí návštěvou přišla zpráva e-mail z Austrálie, že je tam jedna naše posluchačka Pavlína Tichá, moc ráda poslouchá tvoji muziku a když budeš mít cestu do Austrálie, máš se jí ozvat a budeš mít českou průvodkyni. To je bezva. No. To je nabídka, která se neodmítá. No rozhodně, předám ti rozhodně e-mailový kontakt. Tak jak se máš, Aneto? Krásně, nádherné ráno. Já takhle ráno brzy úplně nejsem většinou živa, takže děkuju za tady tu novinku v mém životě opět. Aneta Voda, živá, náš dnešní host na Impulzu. Já to teda nevím úplně jistě, jestli mi dáš je volno, protože on s tím volno jako není moc OK, jo, teď jsem chtěl na pondělí hned to zamít, ale 28.7. to bude v sobotu, to volno mám, to doufám nebudu za nikoho zaskakovat. Na hlavní stage, na Benátské s Impulzem, bude Aneta Langerová. Ano, budu tam. Já potvrzuji. Potvrzuji, vím o tom a budu tam přítomná se svojí kapelou a všechno bude v pořádku. Nosíš vůbec termíny koncertů v hlavě, nebo na to máš lidi? Nenosím, tak moc si toho nepamatuju, tak zhruba vím, že na začátku července se někam dostanu třeba víc na východ, pak se dostanu třeba víc na sever, ano, nebo tak, ano, takže to mám spíš na světové strany rozdělené. Stará se o tebe pořád bratr? Ano, samozřejmě, bratr je stále se mnou a při mě a za mnou a přede mnou a všude je můj bratr, který bez kterého neuděláme nikdo ani krok a to už je takový bratr nás všech, té kapely, každého z nás, který ovšem ví, je všude přítomný. To zní moc hezky, tím toho zdravíme samozřejmě, Simpulzo, pokud poslouchá. Jak se těšíš na Benátskou s Impulzem a už jsi někdy vůbec vystupovala u Liberce ve Vesci? Vystupovala jsem, budeme vystupovat po několikáté i tady vlastně v té nové lokalitě, protože že Benátská vlastně kdysi dávno byla ještě někde jinde, byla na Malé Skále. A to byl vlastně jako jeden z prvních festivalů, který jsem kdysi navštívila. A bylo to moc hezký, to jako to festivalový publikum vůbec pro člověka, který začíná s hudbou, tak to je velký start. Jasně, když hřímalo publikum pod tebou, hříš na těle křídla motýlí, to musel být nádherný pocit. Ano, nebo vodu, kterou jsme právě slyšeli, tak to bylo krásné. Máš festivalový playlist pro tento rok? Mám festivalový playlist, který tak různě měním podle toho, jaká je nálada, akorát ty pilíře tak zůstávají stejné a vždycky si řekneme s kapelou podle toho, kolik potřebujeme zahrát času, takzvaně, protože na každém festivalu je to jiné, tak podle toho zařazujeme písně a i podle nálady, i podle typů festivalu. Jede Aneta na turné? Ano, jeden a na turné, ale až někdy na podzim. A to ví Nikola. Nebo to vědí tvoje stránky. Nebo to ví ty chytré stránky všechny. Aneta Langer, ví to Google. Ví to Google. Dneska s Impulzovými ve studiu sedí sympatické děvče, jmenuje se Aneta Langerová. Moc krásně se usmívá. Děkuji. Když teda nevím vůbec, co za tím usmívem je, ale on je prostě přirozený ranní. To je ráno, víš? Nebo ranní ránaři Impulzovi přenesli dobrou náladu. Nebo kombinace obého. Ale to my celé ráno řešíme cyklostezky. Jsi cyklistka, jezdíš na kole? Ani tolik ne, se přiznám. Já spíš chodím pěšky, takže kolo, jako mám ráda kolo, ale někde třeba na venkově, někde se tak jedu projet po lesích. No ale autem se projedete, že jo? Autem se tu a tam projedu, ano. A když jsou kolony, nadáváte? Ani ne, já si to užívám. Já vždycky si pouštím nějakou buď dobrou audioknihu, nebo ne, nebo něco jiného, tak pardon. Dneska pro vás vysílá velká ranní parta z Holešovic. Shodli jsme se na tom, že vlastně v podstatě všichni bydlíme kousíček od rádia. O kousek od rádia mimochodem bydlí taky Xindl X. Neznáš ho? Já znám Xindla X, ale nevím, kde bydlí. Tady za rohem taky. Tady za rohem prostě. Nepíše ti nějakou písničku? Ne. Ne? Nedohodli jste se jako, ne, že třeba někde ne. Na kávě, v báru jste se potkali? Ne. Takový, tak, Aneto. Nic takového nevzniká. Dobře, tak jestli nás poslouchá, mohl by se taky poprosit trošku. Aneto, díky moc, že jsi za náma dneska do studia přišla. Jak vnímá generace dnešních třicátníků vůbec veřejný prostor? Co se ti líbí, co tě štve? Bojuješ proti něčemu? Vymezuješ se proti něčemu? Jo, takhle, veřejný prostor. No já veřejný prostor. Já mám hrozně ráda, když zůstává třeba, já nevím, ať už se to týká parku, což je jako samozřejmě Letenské pláně a tam vůbec stromovka, tak když to zůstane takovým trochu svobodným prostorem a nebude všechno jenom tak jako hodně omezené, tak člověk je za to rád, že se pořád cítí jako v přírodě, že nemá úplně ty pravidla tak striktní, což si myslím, že tam ještě pořád funguje, že ještě pořád se tam člověk může svobodně pohybovat. Vím, že jste tady řešili psy a tak
různě, tak to je samozřejmě téma jiné, já psa teda nemám, takže nevím, jak to chodí, nebo jak je to tam dané, takže mám pocit, že na Stromovce třeba teďka se hodně pracovalo, že se tam hodně rekonstruuje, nějak se to tam jako zvelebuje, tak za to jsem ráda, protože ty lidi z té Letné a vůbec celé Prahy se tam sjíždějí a mají nějaký relaxační prostor. To zelený plíce Prahy, jak vnímáš politiku? Politiku? Mm. Jak já vnímám politiku? Mm-hmm. No, to je otázka tak na 3 hodiny. Okay, dobře. Tak ve zkratce, jsi v médiích, média milují zkratky, headliny. Já řekni vím, to headline, zkus to. Já vím, nemůžu říkat nic headlinem, protože za prvý nejsem schopná jako politiku popsat takhle rychle a takhle stručně. Spíš jde o to, že vnímám politiku tak, jak moc ovlivňuje vlastně nás občany. Prostě to, co se lidí dotýká, to, co se dotýká nejenom mě, ale i ostatní, tak to samozřejmě vnímám a nějak se k tomu taky stavím, ale stavím se k tomu jako člověk spíš než jako nějaký politický, nevím kdo, tady analytik, to fakt ne. Nepustíš se do toho. Dneska třeba politici rozhodují o manželství pro lidi stejného pohlaví. Ano. Co si myslíš o tomhle? Já si myslím, že by to mělo být možné, ale tak není to jenom z toho důvodu, že by se mě to mohlo týkat, ale i z toho důvodu, že zkrátka se to dotýká prav každého člověka a každý člověk by měl mít, jako se mohl svobodně rozhodnout, jak chce žít a jestli to je muž nebo žena, s kým chce žít, to už je jeho věc. Do toho už by mu žádná politika, žádní lidé neměli mluvit. A kdyby se tě to týkalo, tak by si do toho šla? Jo, takhle, jako jestli se chci vdávat. to se dá říct vlastně rovnou. Vlastně proč ne, ale nechci tady jako fabulovat, nemám to zatím v plánu. Vzpomeneš si na superstar, která tě vystřelila do show businessu. Navenek to vypadalo hezky všechno, třpitivě, blištivě. Mělo to nějakou svoji 13. komnatu? Mně to spíš všechno připadalo ne úplně blištivý a třpitivý, mně to připadalo úplně obráceně, já jsem se toho hrozně děsila, takže já jsem hrozně ráda, že to třpitivý a zářivý se z toho teprve začalo stávat a že se to vlastně spíš tak hezky jako brousí ty třpitivý, tam ty drahokamy, které nás čekaly. Tehdy mě to spíš děsilo. Takže celá superstar byla 13. komnata. Ne tak úplně samozřejmě, ale děsil mě ten tlak, ta mašinérie, ano, protože to je samozřejmě něco, co je pro člověka úplně nepřirozený, když do toho vstoupí. Já když se na tebe koukám jako na zralou ženu, netoužíš být náhodou herečkou v nezávislém snímku, který pozbírá všechny ceny na všech festivalech? Nepotřebuju být takovou herečkou. Kouříš? Ano, kouřím. Piješ? Taky si někdy dám něco dobrého, ano. Co je pro tebe v životě droga? Droga? Droga je samozřejmě hudba, bez tý žít nemůžu. A pak je to venkov, příroda, země, nevím, cokoliv, co je kolem nás a je to přirozené a příjemné pro člověka. Aneta Langerová, náš dnešní ranní host, pojďme na takový myšmaš dotazů od našich posluchačů. Dívala jsi se na Superstar, tu letošní, co na to říkáš, ptá se Renata. Nedívala. Nedívala jsem se z několika důvodů, protože se na televizi skoro vůbec nedívám, nebo respektive vůbec nedívám, ani doma nemám, takže a na internetu tu a tam mě něco potká jako za informaci, ale dívám se pouze na zprávy, ale tak filmy různé a tak. Terku zajímá, kdy jsi naposledy spala ve stanu? Ve stanu tak úplně ne, ale pokud se dá do toho počítat i třeba kempování, tak bylo to zrovna před 14 dny nebo 3 neděle, už je to zpátky, kdy jsem projela Slovinsko, nádherné, a spala jsem vlastně venku a nebo v dodávce, takže jestli se i to dá jako počítat bez toho stanu, tak takhle. Myslím, že 100%. Já myslím, že Terka chtěla vědět, jestli po festiáku zalezeš do stanu někde u pódia, víš, anebo radši odejdeš domů. Ne, po festivalech většinou nespím, ačkoliv několikrát se mi v minulosti stalo, že jsem přespala třeba v autě do druhého dne, protože jsem si prostě chtěla tam něco užít a už jsem nechtěla domů. Takže spolu buď s kapelou nebo s přáteli, tak někdy se tam zdržím. Mm-hmm. Pojďme na dotaz od Jany. Ta se chce zeptat, co ráda jíš, jakou preferuješ stravu, protože jsi pořád krásně štíhla. A jestli ráda vaříš? Já jsem vegetarián, takže já si neholduju v mase od jak živa vlastně, takže jím pořád nějaké kořínky a listy a tak, prostě králík. No a do toho jinak vařím samozřejmě ráda, když už teda vařím, tak vařím ráda. A vařím různé věci, co najdu na zahradě, co nám vyroste zrovna, co můžu dát prostě na plotnu.
Aneto, plánujete nějakou novou krásnou písničku? Lenka se ptá. Novou písničku plánujeme, samozřejmě nové písně vytvářet, což vytvářím průběžně, a jde o to jenom, kdy se to zase tak jako nashromáždí, aby třeba vznikla nová deska, ale asi jednotlivé písně pouštět nebudeme, nicméně nějaké písně se objeví, nebo respektive trochu nějaké hudby se objeví právě v chystané audioknize Pane Bůh tady Anna, která vyjde někdy v září, tak tam jsem dělala nějakou hudbu, takovou malou melodii, tak tam třeba můžete najít něco nového. Pojďme ještě na poslední dotaz, ten bude od Tomáše. Jak si nejlíp odpočineš? Já si nejlíp odpočinu manuální prací, takže většinou něco vytvářím na zahradě nebo se rýpu v zemi a brousím dřeva a různě tak skládám různé židle a police a takovýhle věci. Tak si odpočinu úplně nejlíp. Tak posloucháte Halo tady Impulzovi a nezapomeňte, že 28. července na hlavní stage uvidíte na Benátské s Impulzem Anetu Langerovou, která dneska poctila Impulzovi návštěvou a přišla k nám posnídat. Kafe chutnalo, všechno bylo v pořádku. Všechno mi chutnalo. Ano, všechno bylo v pořádku, děkuji. Moje oblíbená otázka, ptám se na to v posledním asi půl roce celebrity, vždycky, když jsi na to postavil, teď se začínám bát. No, zásadní věc. Opřel se o stůl. Máš jako interpretka v publiku vždycky vstyčný bod? Mám jich někdy i víc. Ono je to docela dobré, protože když je to první řada, prostředek, někdo vlevo, vpravo, někdo vpravo. Řekni nám o tom víc. Ano, říkám, že jich mám někdy i víc, protože je to výhodný teda mít více bodů. Přesně, když někdo třeba, nevím, odejde najednou z ničeho nic, tak abyste si to nebral tak osobně. Tak se hned opřete o někoho jiného, ale... Přesně, že třeba někdo spěchá pro kabát, přesně, nebo něco takového, tak není to úplně příjemné, ale to se tak nestává, si tam srandu, jenom spíš mám body, mám lidi, kteří třeba vnímají konkrétní píseň, nějak se jich dotýká, je to na nich třeba vidět, a tím, že většinou jsem lidem blízko, tak to na nich vidím, což je dobrý. Dá se rozdělit, kde je publikum vřelejší, kde je naopak chladnější a podobně? Nedá se to rozdělit, ne, jako samozřejmě říká se, že čím víc na východ jedete, tím vřelejší to publikum je, ale vřelejší. Jak se to vezme? Každý to vyjadřujeme nějak jinak, každý jsme na něco zvyklí a v těch krajích je to třeba tu a tam cítit, ale není to tak, že by to bylo tak radikální. A máš podpisové karty se svojí fotkou, na které házíš? Ano, stále mám obrázky. Funguje to? Jede to tohleto? Pořád to stále to lidé chtějí, že si to dají za obraz třeba nebo někam domů, do práce. Protože já bych potřeboval dva. Aha. Máš tady hned, sebou? Jo, teď hned sebou nemám. Já nemám sebou bratra. Tak domů. Tak se, toho boha. Bratr má obrázky. Není, bratr, nejsou se, obrázky. Domluvíme se a předáme si to na Štrosměráku tady v hlavním městě. Dobře. Dáme si speciální setkání. Aneta Langerová, náš dnešní host. Pokud vám rozhovor utekl, najdete ho na Facebooku nebo na impuls.cz. Nezapomeňte na Anetu na Benátské. 28. se uvidíme. Moc se na tebe těším. Děkuji za pozvání. Krásný víkend, naslyšenou.